Ona se bojí. Ještě, že nejsem líp. Vidím. Tam to je krásný výhled. Vidíš to? Daleko. To jsme udělali dobře. Dobrý? To byla moje smrt. A jaká? Je krásná viditelná. To je nádhera, co? No. To počkej nahoře. To udolíčko, no. Nahoře, já už nahoru nejdu. Pojď nás vyfotit naším foťákem. Já vám dám tu fotku z tohohle. Tak. Tak pojďte, holoubci, pojďte. Jestli to neotevřelo. Vítáme vás. Vítáme vás. Ty jsi tam pózovala, že? Já jsem tam pózovala, no. Počkej. Dobrý, běž. Odvahy. Ano, bobřík. Neměl dát foťák, já jsem tě měl vyfotit. Ale tam ty jsou horší, ty jsou jenom tak. Ale běž, to uděláš. Dej mě foťák. Ty jsou takový na jednou. No. To je potřeba, aby vidělo, aby bylo vidět, co je pode mnou. No tak se nedrž, no. Že tam pode mnou nic není. Jo, to je vidět. Víš? Jasně. No běž. Zatím tam nic není. No běž. A pak je to horší. No to nevadí. Ty seš lepší, o to jde. No vidíš to. Otoč se. Tak. A to je to ještě horší. No nazdar. Kde je do toho boganem, ne? No, asi. Že jsem vůbec nechápala, co to je. Ježiši Maria. Přes řetězy, přes hory a přes lesy. A furt stejně neukázněný dědek jak za mlada. Tak se nedrž. Tak já jdu rychle dopředu, tam ještě počkej pomalej. Tady se mi rozjedou nohy. No teda. Tady zapomněli ty sítě dát. Po lankách, no. A ty tady přes mláticí klády. To vždycky jak šlapne, tak to praští. Teda. Fakt dobrý. Jak za mlada. No konečně Tak na dobrý, pevné zemi, to já teda na mám pevné tam. kládě. Mladý Dobrý. tak jak? No oni hudebně vzdělaní si takhle hrají, ale hlavně, že neplačou, no. A nezlobí. A nezlobí. Doma už bych chtěl pískoviště, tady mu stačí prkínka. Okay. Thank you very much, it's very kind of you. Nicht zu Dank. Jsi velmi laskavý. Tak a tady je nějaká školka, naučit se od semínka, no to známe, ale k dospělému stromu to už neznáme. Tady babička
Nebo sova, počkej, tady je sova. si hraje s foťákem, S ptákem. protože si hraje tady s tímto ptákem. No. A tam vzadu je Lipno s ostrůvkem. Tam jsou naši horolezci. Tu je len taká malá časť, už toho Ale teď mi to skočí červený, vidíš?